Čau, vítáme vás u druhého dílu Backdoors. Tentokrát jsme se rozhodli ukázat vám street food v Praze. Nacházíme se v Manifestu na Florenci, který združuje všemožný street foodový stánky z celého světa. Takže máme skvělý tip od Kuby, našeho kamaráda, který tady na nás čeká a provede nás po tomhle marketu, kde víme, že mají skvělý tapas. Chlebíčky, indii, hranolky, ceviche, tacos. Přesně tak. Takže jdeme dál. Za chvíli jsme u Kuby a ten nás provede. Ahoj Kubo. Ahoj Františku. Ahoj. Čau Michale. Čau. Čus, čus. Čau. Vítám vás tady. Děkujeme, my jsme vyrazili za street foodem po Praze. To se dobře. A kde teda jsme, Kubo? Na Manifestu na Florenci. Penta tady pronajala prostor. Firma to tady udělala. Vyšvihli tady hromadu nových kontejnerů. A funguje to tady, hezký počasí a prostě my se tady máme dobře, to bylo léto. Takže je to opravdu združení všemožného street foodu v Praze? Je to takový jako první spot? Je to tak? Myslím si, že to je první pražský street foodový spot, ano. Je inspirovaný určitě nějakým, kdybych trochu Kodaní, trošku Londýnem určitě. Jasně. Tam to teď v téhle době docela šlape. Jasně, známe. A proto my i se trošku snažíme něco takového tady v Praze dělat. Výborně, a co bys nám doporučil? Tak jako, co bych vám doporučil? Jak jsme tady na tomhle našem stánku, je to chlebíček. Snažíme se dělat chlebíčky trochu jinak, jako. Děláme všechno fresh, všechno si děláme sami. Ne, samozřejmě všechno, pekárna nám peče. Já jsem teda slyšel, Kubo, že děláš jako skvělý gravlax. Gravlax si děláme sami samozřejmě, nakládáme si sami sledě, sami si pečeme rozbíjí. Vlastně všechno je tam, všechno si děláme sami. Já si zobnu vodíšek. Skopraň. Jasně. Je to dobrý, víc tam jedním. Tak za mě tahle návštěva byla výborná teda. Chlebíček skvělý, já se pak ještě vrátím na toho heringa. Jasně, to můžeme. Ale teď? Teď tady máme ještě jeden druhý kontejner a to je zase typický česko-rakousko-uherská kuchyně do ruky. Jsem zvědavý, kolik kontejnerů stihne. Trhaný kachny a tak dál. Jdeme. A knedlíci. Těším se na další kontejner. Díky moc. Já bych zmínil jednu věc, Majky, což je trošku netradiční. My jsme říkali v prvním díle, že budeme chodit všude přes kuchyň, ale tady, jak jsme na té ulici... To nejde. Nejde. To jednoduše nejde. A my stejně všude vidíme jako... Tady vidíš do kuchyně. Pod tu pokličku, že jo? Jo. Zrovna popečený knedlík. Přesně, pečený knedlík. Nechci tady koukat, ale tohle vypadá... Já ti řeknu, cibulka. To vypadá zajímavě. Tady bude trhaná kachna určitě. Aha. A pozor, kachna. Šťávička. Kuba to má dobře tady jako... Tak párkrát jsem tam dal. A co si dáme tady u tebe? Tady červený zelí exkluzivně. Červený zelí, OK. Tady mě by teda zajímalo, když jsme tady na tom street marketu, ano. Jak tuhle věc, já nepředpokládám, že mi tady naložíš na talíř 6 knedlíků, ne, kachní stehno. Tak to určitě není. A tomu chromovaný příbor. Jak to jako funguje? My to dáváme do klasického boxu na Čínu. Já ho tady nemám teď v tuhle chvíli, ale jsou to klasický boxy papírový, který se zavřou. Takže držíte ten street, street. Přesně, dáš do toho prostě vidličku. Naše první vize byla ta, aby se to dalo jíst v autě. Prostě. Jednou rukou. Prostě. To je proto, proč my to drháme. Jakože řídíš a jíš? Jo. Jakože jedeme někam. Eat and drive. Přesně, protože ta doba je uspěchaná a prostě jako nestíháme. Tak takhle to má být. To je ten první impuls. Takže obecně je ten koncept toho celého prostoru, že ty lidi mají nějakou přípravu někde a pak to tady jako dokončujou, nebo, ano, nebo ano. Některý tady jako fakt to tady vařej od rána. Nebo... Myslím si, že většina těch kuchyní to sem mají vlastně dovezený. Z většiny. My máme svůj centrální kuchyň, odkud to vozíme na chlazeným autem, nebo naopak vlastně v termoboxu sem ráno. V 9 ráno to sem přivezem prostě. A ale zároveň máme všechno v lednicích, máme tady benmeríny ohřívací,
vlastně tamhle klasický varnej, na varnou skřína rakouský knedlíky. Mm. Takže vlastně paří se v tom knedlíky. Přesně tak. Takže snažíme se opravdu dělat i jako ty věci fresh, aby za prvý ty lidi na to nečekají. Mm. To je další věc. Takže sem přijdeš a to jídlo prostě dostaneš okamžitě do ruky. Víš, no. Velký problém dneska pro mě u různých jakoby street stánků, že je tam fronta. Je to, že za prvý je tam fronta. Za druhý, když už tu frontu vystojím, tak ještě potom jako čekám na to svoje jídlo, když mám třeba nějakou jako special objednávku, že tam třeba nechci, já nevím, tuhle věc, tak najednou se to zasekne o další a já místo, abych se jako rychle najet, což mě na tom jako baví, na té ulici, tak tam strávím najednou půl hodiny tak a to nechceš. My se přesně snažíme tak, aby když přijdeš, tak do minuty to máš prostě a jdeš. To je jednoduché, je to ohřátý, takže jenom to dostaneš. Jsou určitě nějaké speciality, které se dohřívají na minutku, ale to je opravdu půl minuty a máš to hned hotový. Okay. Ta fronta tady není. Dobrý, pojďme něco ochutnat. Já bych teda chtěl vidět, jak mi naservíruješ teda tu kachnu. Mám to udělat já, nebo má Pavel? Ne, mně by se líbilo, kdybys to udělal ty. Můžeš to stopovat ty, Františku, jestli to bude týdne. Jo, já už to stopuju. Můžu tady? Jo, tak já musím teďko tady odbíhá kachnu. Minuta, jo? Tak je. Kubovi. Mě by teda zajímal ten špenát. Špenát, ale já dám zelí teďka. Aha. Tak v druhém řádu. Tak pojď. Vypadá, závod že... s časem. Ale vypadá, že už to někdy dělal. Čas běží. Aha. Kubo, použiju repliku z filmu. Minuta. Uplynula. Přesně, uplynula. Tak co, ještě mám čas. Je v čase, je v čase. No, víš to říkal. Ještě u toho může něco zaspívat. A já si to beru do auta a jedu. Tak, až se vám tam dám. A cibulka. Hezký to má, chlapec. Lidli. Františku, dobrou chuť. Děkuju, tak tohle bylo teda opravdu jako... Quickly, jestli to vidíš. A použiju druhou repliku. Kachna. Nekecal. Pěkná práce, ochutnáme. Chlebiček. A tohle je CK Franc Rakousko-Uhersko. CK Knedlerej. CK Knedlerej. Od góry. Takže si pište, jo? Na manifestu. Dobrý. Skvělý. Ještě pár tyček. Vezmeme si eco-friendly tyčky. Tak tady z těchto brambor se dělají tyhle ty ostravský hranolky, na který se tady stojí ty frumpy celý den. Je to tak. Vypadá to skvěle. Já jsem teda překvapený, že nejsou smažený v hovězím loji, ale... To jsem teda taky překvapený, ale v pohodě, jestli... nikdo netvrdí, že to jsou belgický hranolky. Přesně takže tak, je to jsou to řepkové hranolky. Určitě se na ně zajděte, jsou smažený v mým loji. Jo? Takže Kubo, pojď do toho. Ochutnám. Hranolka. Jo. Ale dobrý. Jsou dobrý. Tohle jsou ty speciální, nejlepší vyvážený hranolky tady. Jediný a nejlepší. A víc lehce pikantní a... Já bych trochu víc oslovil, ale... Na mě málo tak... slaný, no, to, takže my s Michalem se určitě se, jako v tomhle se jdem. Jakmile má někdo na solíno, tak já řeknu ještě sůl. Já si myslím, jako, že sůl by to chtělo, ale sůl vždycky můžeš přidat, takže jako v pohodě. Ale no, jako jsou dobrý. Líbí se mi, je to i se slupkou. Tuhle jsem si majel do Plzně a vydrželi mi, až oberu. No. Takže tohle byly ostravský hranolky. V pořádku. Bylo za to nás, pořádku. Jasně, ukazujeme. Lehce přisolíš, ale to může každý, jak chce. Já mám sýr i ve vývě. A teďko přecházíme na poke, o kterém jsme slyšeli samou chválu. Tak to vyzkoušíme. Je to jídlo, které pochází z Havaje. Z Havaje, ano, z Havaje, přesně tak. Čerstvá ryba, salát, zelenina. Tak, je to takový cover na ceviche, který známe jeho americký. Taková zeleninová boule s rybou čerstvou. Jo, jo. Pojďme na to.
tohohle stánku, nevím národnost. Já taky ne, bohužel. Já si myslím, že je to Američan. Vysočilo to. No ne, přišel mi jako originál. Výborně. Objednali jsme tu nějakou variantu. Trošku spicy. A dostali jsme informaci, že vlastně to je stánek, jeden z těch stánků, který tady nejvíc frčej. Takže asi na to něco bude, ochutnáme to. Dostali jsme na to tip, věřím, že to bude super. Já si zároveň myslím, že je to taky kvůli tomu, že je léto a lidi chtějí prostě studený věci jíst, ne? Ne nic horkýho a těžkýho v tuhle chvíli. Čerstvá ryba, čerstvá zelenina, spousta nějakých dochucovacích přísad čerstvých, takže by to mohlo být fajn. Our basic tuna turner, spicy version. We have the sushi rice base with wokame salad, surimi, radish, jalapenos, caviar, avocado, cucumber, carrots, all the fresh ingredients, mango, everything is from imported to the best countries we can find. And on top of that, we're gonna have the dry toppings. For this version, I really like to put a little bit of the this roasted seaweed, wasabi nuts, and crunchy onions. Okay. But first, we add a little bit. Did you like the house fire? What did you think? Yeah, maybe it's too strong. I like the ponzu. The ponzu, I think, would be really nice. Ponzu. Ponzu. Bit of ponzu. So the ponzu is always my choice. In that one. Here we go. So we give it a little shake as well. Put it around the edges for the rice. Okay, thank you. Then, after I put a little bit of the wasabi aioli. Okay. A little herbal taste. Like that. And then we're gonna go with a little bit of the roasted sesame seeds. Boom. Okay. The combo? A little bit of the crunchy onion. No, sorry. Mm-hmm. You can do it. Thank you very much. And last thing, wasabi nuts. You wanna try? I don't know. For me, not so necessary. No, thank you. Okay. Thank you very much. We have chopsticks or forks for you. Okay. Okay. Enjoy, you guys. Thank you very much. If you need anything, come talk to me. Thank you. Thank you so much. Thank you. Nice to meet you guys. Bye. Nakládaná okurka, řetkvička, wakame řasa, avokádo, jalapeños, majonéza z wasabi, tobiko kaviár, potom tady je ten tuňák samozřejmě. A pod tím rejže. Spousta rejže. Tady vidíš tam to mango. Je tam, jo. O, mango a pozor, ještě edamame. Jsou tady edamame, fazole. Dokonce tady máme... Jalapeño. Tak jdem do toho. Tak dobrou chuť. A celý to samozřejmě reží na hromadě rýže. Dobrý. Je to dobrý. Je to léto, je to svěží, je to dobrý. Z první je to rozebraný sushi. To je ten princip takový, jak když ho rozebereš Kalifornii. No, Kalifornie roli je dobrý sushi. Je to v podstatě a Kalifornie je prostě super sushi, takže... jo. Je to moc dobrý. Proto si na to počkáte, ne protože jsou hodně vytížený, ale... i vzhledem k tomu množství těch ingrediencí, to dělá nějakou dobu. Takže buďte trpěliví, ale si Za mě poké je teda skvělá letní věc. Skvělá. Rozebraný sushi, kdo by to nechtěl. Je chutnala. Vzhledem k tomu, že vy tady pijete furt to víno, já mám žízeň. Já bych si dal drink. Tak budem zkusit. Jdeme. Margarita. A taco fish. Margarita a taco, to zní dobře. To jsem na to teda zvědavý. Co nás tady jako čeká. Okay. Hello, guys. Dobrý den. Ahoj. You already saw him. Good. It's not time to see my friends. I miss you. How you doing? So guys, what's your business here? So Takyo is a special concept. We're specializing in one product and one drink. Okay. We're making my microphone. Yeah. We're making margaritas and the Takyos very close, so you can hear. And kind of discotheque. And basically, yeah, in a disco style. But the most important thing is we wanted to make authentic Baja style fish tacos. Okay. With a beer batter, with a coleslaw. We're using Mexican tortillas. We're importing the tortillas from Mexico. Okay. It's the only importer in all of Europe that is bringing the Mexican corn to make the Mexican tortillas. Okay. So this will be the most authentic you will get to eating a fish taco in Mexico. Okay, perfect. Great.
další skvělý letní jídlo, který si můžeš dát na ulici. Which type of fish is it? It's cod? Egg. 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 Obecně myslím si, že Manifesto je skvělý koncept na to, abyste strávili odpoledne nebo večer v městském prostoru, dali si dobrý jídlo, nemusíte být zavřený vevnitř. Ať už jsou to chlebíčky, nebo je to poké, nebo je to taco, nebo hranolky. Ale i když sem půjdu s mým tátou, který má rád takové kachnu, tak se tady dá skvělou kachnu. Je to fakt jako výborný. Je to super. Vzhledem k tomu, že já jsem z generace, která měla v nabídce jenom klobásy a smažák na Václaváku, tak tohle je fakt zjevení. Je to nádherná věc ve městě za podle mě friendly peníze, protože všechno mi přijde jako adekvátní tomu, co jsme dostali. Možná někoho může odradit to, že se tady nikde nedá zaplatit korunama cash. Nebo se nekouří. Ale je to nikoho už pílá. Ale vzhledem k tomu, že celý ten plác je udělaný kvůli jídlu, tak mi to přijde férový. Férový, ano. Je to tak a zároveň je to IQOS friendly, což nahrazuje do určitý míry ten problém, takže můžete to využít takhle. Takže žádný prachy sebou, jenom kartu, žádný cigára. A přijďte se pobejt do Manifesta. Otevříno, Kubo, jak je to tady s provozem? Tak to je různý, ty venkovní stánky, které jsou z hlavní ulice, ty jsou už od 9 od rána. Takže kachnu si můžu dát v 9 ráno. Kachnu si můžeš dát v 9 ráno. Oh, tak to je výborný. Snídaně z večírku. Pokal by když jde, jasně, tak si dáš kačeru. Tak to je dobrý. Proto jsme ten stánek na tu hlavní brali. Takže na hranolky až v 11? Jo. A řekněme do 10 do večera. Okay. Pátek, sobota, když jsou akce, tak to může být díl, ale... A prosím tě, ta hudba, kterou tady celou dobu poslouchám, to jde odkud? Hraju tady DJové od nějakých 5 od odpoledne. Ne každý den, ale snaží se, aby to bylo každý den je tady nějaký program. Okay. Občas tady probíhají nějaký filmy a jsou tady občas i nějaký zajímavý akce. Takže já tomu dávám teda palec nahoru, i když žádný palce nikomu nedáváme. Je to prostě dobrý spot, tak jak jsme si mysleli, že to je dobrý spot a je to v pohodě. Stavte se. Takže na chlebíček do Manifesta.